A tohle už je David Dale. Tak Davide, ještě jednou ahoj. Ahoj a zdravím všechny posluchače. My jsme si teď tady povídali a jenom abyste věděli, že tady nemlčíme během písniček, tak si tady povídáme třeba o prázdninových cestách. Ty jsi byl ve Španělsku teď? Já jsem byl ve Španělsku v srpnu na pár dní v okolí Barcelony a jak už jsme se bavili, tak byla pohoda. A užil jsem si to moc, mám rád španělskou gastronomii, ty lidi jsou moc milí a mám rád kavu, šumivé víno španělské. Jasně, takže... A ty máš vůbec rád tyhle, ty, vůbec jako španělské, Španělsko a Jižní země a Jižní Ameriku? Rád, a tak. Mám, přesně tak, mám rád Jižní Ameriku, Španělsko, mám rád ty španělský reggaetonový rytmy, ostatně je nádherné a aura, tam slyšíme reggaeton. A ta mentalita, jako v něčem jsme si velmi podobní, oni jsou taky vřelí, oni taky se rádi baví, smějou se, jako my Češi podle mě, takže... Chtěl bys si tam zaspívat někdy? Něco se plánuje. Až takhle? Už takhle se plánuje a projekt Naděje se vrátí, o kterém jsme se taky bavili tady v rádiu, taky má i španělskou verzi Milanos te amaré. A teď nechci zakřiknout, ale někdo velmi, velmi, velmi vysoce postavený z církve se jedná, aby to posvětil. Ale velmi vysoce postavený. Možná ten nejvyšší. Počkej. Takže ten úplně nejvyšší. Ten úplně nejvyšší teď byl na Slovensku. Jo, a tady by vyšlo. Ten ještě pod ním. Jo, ty myslíš úplně nejvyšší. Tak to nevím. S tím občas rozjímám a bavíme se. Když mám z něčeho strach, tak se modlím, ale nechci to zakřiknout, takže jsem naznačil, ale existuje španělská verze Naděje se vrátí Milanos te amaré a ta by měla být právě pro Latinskou Ameriku a Španělsko a pomáhat stejně jako tady v Čechách v rodinách, kde bohužel během pandemie odešel v produktivním věku jeden z rodičů do nebe. My jsme se spolu bavili ještě v květnu o charitativní písničce Naděje se vrátí. Jaký je výsledek téhleté písničky? Kolik toho se toho vybralo? Výsledek je, že se vybralo přes 2 miliony korun, ale pokračuje se. Tví posluchači mají rádi tebe, ano. Což dokázali i v Hospodě na kolečkách, protože ty jsi s námi jel o prázdninách Hospodu na kolečkách. Já jsem si tady připravil jeden záznam. Hrábni tam po sluchátkách. Hrábnu po sluchátkách určitě. Jak moc tě mají tví posluchači rádi a jak si s tebou zaspívali, protože ty jsi to z toho pódia neslyšel. No prostě tví fanoušci ty písničky znají, zpívají je s tebou a taky nám píšou. Třeba, jsou neuvěřitelný. Třeba Jitka píše, zdravím Davida a všechny do studia, chtěla bych tímto vyjádřit Davidovi poklonu za projekt Naděje se vrátí. Děkuji za to, jak je vstřícný k faninkám, moc mu přeji splnění snu v podobě Lucerny a těším se na nové CDčko. Je to tak, je to tak, vyjde. Vyjde kdy? Pokud ten nahoře všechno nám dopřeje, tak do konce roku. Do konce roku vyjde nové album. Se hodně modlíš poslední dobou. Já se modlím hodně, přesně tak. Davide, tady máš od nás dárek. Děkuju moc krát. Je to ručně tkaný lněný úbrus z dílny pana Josefa Fidlera. Děkuju moc krát. Užij si to ve zdraví. Máme tady takový pořad zlaté české ručičky, tak to je jeden z jeho produktů. A ještě jednou, ať je to vyjde. Měj se krásně, ahoj. Děkuju.